Ahoj lidi, moje jméno je Kulmen. Já vás vítám u tohohle videa. Právě teď. Omlouvám se za špatný záběry, ale zničil se mi stojánek na okno. Nebo držáček. Ale právě teď je podstatný pro vás to, že přijíždím, nebo respektive už jsem přijel ke Kauflandu. A vy víte proč? Nebo měli byste vědět? Nicméně už jsem projel okolo hlavního vchodu, kde by měl být Petr, kterého jsem včera dohledal konečně. A samozřejmě tam není, nebo nebyl vidět. Já vypnu motor. Půjdu se s váma ještě podívat ven. Ještě uklidím tohle. Já si nemusí nikdo vidět. Nepotřebuji, aby mě to nikdo... Nezapomeňte svůj mobilní telefon, mi říká auto. Tak, vemu si batoh, protože samozřejmě spojím natáčení příjemné s užitečným. Zamknu, zamčeno. Podívám se ještě tady po Petrovi. Já tady v okolí Kauflandu natáčet nebudu, takže já si půjdu nakoupit. A až si nakoupím, tak se vám ozvu a domluvíme se co s Petrem. Jestli jsem ho potkal, jestli tady někde je nebo ne. Takže uvidíme. Takže, já jsem si nakoupil v Kauflandu a mám důležitou informaci. Tamhle, nevím jak moc to bude, abyste to viděli, tamhle ten červený Ford, teď do něj nastupují lidi, tamhle, jo, není to moc dobře vidět, ale o to nejde, on ani nechce být na kamře. Tak skutečně, tam je ten Petr, který byl včera v tom tunelu a dal mi informace, kde najdu toho, kde najdu našeho Petra, jak jsem mu dával tu dvacku. Opravdu tady teďka stáli s nějakou partičkou, kolega z práce, a nekouká na YouTube, to je špatný. Vy, kolegové, někteří koukáte, zdravím vás, vy šuntí, ale to je bokem. Stál tady s nějakou partičkou kolegů a právě teď rozsvítili světla a říkal mi, že odjíždí do práce. Takže skutečně asi pracuje. Neskutečně. A teďka pojedou. Teďka odjíždí. Jedou opravdu prej údajně do práce. Věřím tomu, byl pracovně oblečený. Nějaký, řekl bych, nějaký dělnický asi práce. Dobrý, fajn, maká, proč ne? Neskutečně teda páchne. Samozřejmě tyhle lidi jako spí venku, on nevím proč spí venku, když maká, ale oni se sami necítějí. Neskutečně páchne, vážně, bavil jsem se s ním na 3 metry. Strašný odér, jako, no to je jedno, to je bokem. Takže, co se teď mě nabízí, je to, s tímhle jsem samozřejmě počítal, že Petr, viděli se to video včera, myslím si, že tyhle videa by měly být po sobě, nebudu, no i když uvidíme, no to je jedno, to je fuk, já si tady přemýšlím nahlas. Viděli jste včera Petra, nebo v tom předchozím videu, v jakým byl stavu. Nepředpokládal jsem úplně, že by si pamatoval, že jsem s ním mluvil, že jsem mu dal nějaké informace, instrukce, aby tady dneska ráno teďka v 8 byl. Je právě teď, je aktuálně 8:15, 8:16, včetně nákupu mýho. Petr, ten, co teďka odjel do práce, mi řekl, ať to zkusím, že tam byl, ať to zkusím. Asi na tom samém místě. V noci zase pršelo poměrně dost, když jsem šel ráno z noční, pršelo fakt dost.
Nechápu. Upřímně, nemyslím si, že tam dneska bude, protože fakt pršelo hodně. Jestli bude jinde nebo v tom tunelu, nevím. Jedeme k tunelu, ozvu se tam. Lidičky, právě jsem dorazil na místo, kde normálně parkuju a jdu tímhle směrem k tunelu, kde přebývá Petr. Ale asi tam pravděpodobně nemusím, protože mám štěstí. Myslím si, že tamhle stojí u těch košíků. Myslím si, že mě oči nešálí. Takže já tady vypnu kameru, jedu za ním a už se někam přemísťuje. Už někam kráčí. Takže ať mi neuteče. No jasně, že je tady. Petře. No čau. Hele, já za parku, vydrž. Je to on. Hodíme tady parkovišťátko. Mlč, nepípej. A jdeme za ním. No Péťo, pojď sem. A fouká nám vítr. Petře, ahoj. Hele. Ne, takhle jenom tuchnutí. Jo. Hele, celebrita je tady. Pamatuješ si mě? Natáčení. No. A tak dále. Bavili jsme se nedávno u Kauflandu. No, u Kauflandu. Tak měsíc, já tě měsíc scháním. Je takhle. Měsíc tě scháním, pár lidí. Já si tam moc neukazuju. No. No já tě scháním všude možně po Boleslavi. Byl jsem, několikrát jsem byl v tunelu. U Alberta, v tunelu už nejsme. V tunelu byl včera. Roman. Petr. Nebo Petr. No, a ten mě řekl, kde spíš. Já jsem tě včera viděl, kde spíš. Byl jsi trošku unavený, hodně. Včera jsem tě viděl. A to je jedno. No, prosím. No, prosím tě. Co je s tebou? Jak žiješ? Žádný zázrak. Kdybys nebyl... Jsi špinavý a to, kdybys to, já bych tě vzal někam na kafe. To je škoda. Sakra lidi, konečně je tady Petr. Lidi se po tobě ptají? No. No co si píš? Nehledě o Lučce a o tom, o Olim ani nemluvím, ale lidi jako to chtějí tě vidět na videu. No lidi tě tady poznávají po Boleslavi, píšou mě pak na Facebook, víš co je Facebook a to. Píšou mi na Facebook, hele viděl jsem Petra, jeď tam, natoč ho. Vždycky přijedu a tu jsi někde v trapu. Jsi vydaný vždycky třeba u ACčka, nebo u Kauflandu, tady u Alberta, u Teska. A po, jakoby po městě, no ale to je chvilkový, to je nápad. No konečně jsem tě zastihnul. Hele, mám s tebou obrovský plány. Pokud bys o to měl zájem. Ale musíme se zase domluvit samozřejmě. No. Co a jak dál? Natáčelo by se to zase, jako tehdy. Pamatuješ minule, co jsme podnikali? No, to jsem pamatuju. Nepamatuješ si to, jak to? Já jsem měl pak záchvaty. No ty máš záchvaty pořád. A ne, když je to... Jsi taky pěkně fousatý. Jsi teďka taky hrnul bezdomovce. Takhle jsem ještě nebyl. Ale byl, tehdy jsi byl. Pamatuješ si, jak jsme tě s Káťou vzali k ní do bytu? Jak ses tam vykoupal, boholili jsme tě, pak jsem tě vzal do Liberce, pro léky, jeli jsme pro recept, sehnal jsem ti práci, ubytovnu. Kampus. Kde jsi dělal? V DHL, víš? V Benetu. A to nebylo špatný, ne? Jo. Jsi se pral? Já zase někomu počul zapalovat. Jsi se pral, Petře? Ale u čeho máš tak domlácený ruce? Z práce. Z jaký práce? Jak jsem dělal. Co jsi dělal? Broušení. Jakože bys takhle měl ty ruce po roce a půl, jo? Ne, po roce a půl. Já nevím, jak to je dlouho. No rok a půl už to je, Peťo.
co jsme natáčeli. Já tam zase scháněl kolegu. On mu říkal 7 hodin, že má tady čekat před tobě na práci a už jsi tam nebyl. No já přemýšlím, tady není něco poblíž, viď? Nějaká kavárna nebo to. V Albertu, ty se tady, já tady do toho Albertu vůbec nechodím, tam je nějaká kafírna nebo to není, viď? Kdybychom někde dali kafe, víš, v klidu, aby tam nefoukalo. A domluvili bychom se. A nebo v tom? V Tesku, ne? Tam se mi nechce moc pěšky, to je daleko. A nezlob se, ale teďka tě do auta nevemí. To asi chápeš. Předtím jsem tě vozil, že jo, ale to si byl na ubytovně a to, byl si v pohodě čistý, vykoupaný, čistý v oblečení. Čistý. A... Ale víš, jak to je. Potřeba bych se s tebou toho? Potřeba bych se s tebou domluvit co a jak dál? Tak jdeme na to. Jdeme na to. V kolik a kde? No teď jsme tady, teď a tady. Teď jsme tady, konečně po měsíci jsem ho našel. No řekni mě, hele, lidi se na tebe ptají. Řekni mě tvoje plány, jaký máš plány? Nevím teď. Samozřejmě. Chci hlavně vypadnout odsaď. Jako z Boleslavy nebo? No. A kam chceš vypadnout? No. Buď do Liberce zpátky. A nebo uvidím, no. Co já. Já ten bych chtěl zpátky do Liberce. To třeba můžeme zařídit. Myslím si, to je pro mě to nejmenší. To je to nejmenší pro mě, tě tam třeba odvíjí časem, že jo? Chodíš třeba do toho domu naděje, tady, jak je u Akumu, víš? Tam jsem byl jednou teď. Kdy? Kolik, asi týden. A víš, že tam je možnost se osprchovat, přespat tam a tak dále. Jo. Proč tam nechodíš častěji třeba? Protože tam je šivárna. No a asi je to lepší než spát venku, ne? No tak. Ne, když vyloženě neprší nebo nepadá sníh, tak to jde. No, včera pršelo. No, nebo dneska. Dneska taky, no. Kde jsi spal dneska? Venku. No jasně, ale kde? Na tom samém místě? Na Redouči, no. Na tom samém místě jako včera. No. No, to je jako docela napert. Ale lidi, tady fouká, já zkusím vymyslet, kam bychom s Petrem zašli. Nakonec je všude zavřeno, tak se s Peťou přemisťujeme do Teska najít někde nějaký možnost, kde si dát kafíčko. Já půjdu k tobě blíž. Mohl být víc vody, viď? Jsem si dál. No, ono se pak dolejvá ještě, že jo? No, míčka. No, smetanou. Mohlo být plný, víc. No lidičky, já jsem tady našel celý Boleslavy, jenom tady v Albertu, u Vietnamců. Já jsem pozval Petra na kafe. A skon. Protože já myslím, že nemá třeba hlad. Měla by si něco k jídlu. Já bych tě pozval. Neříkej mi, že nemáš hlad. Co? Nemáš, tak. No. Cestou, my jsme tady obešli jsme jakoby blok, hledali jsme prostě kde si sednout, protože venku je poměrně větrno. A bavil jsem se s Petrem, pojedeme, doufám, na rovinu. Jo? Bez žádného kecání, okecávání, lhaní, jo? Na rovinu. Je to tak? Jo? Petra jsem se zeptal, jestli by měl zájem ještě pracovat. Na to řekl teda, že jo. Chtěl bys práci?
No. No. Ale je tady jeden zásadní velký problém s tebou. Že mám rád kafe. A nejen kafe. Proti kafe, kafe mám taky rád. No vidíš. Tak aspoň maličko jsem pro tebe udělal. Tak jsme se domluvili, tak vydám mi nějaký ten malý proviant v podobě peněz. Vidíme. Jedeme live. Petře. Ty jsi říkal, že teda natáčení že tě nevadí. Že tě natáčení nevadí. Je to tak? Petře. Já jsem natáčel taky kolegy. Je fajn, že tvý životní situaci ti humor nechybí. No. Hele, abych to zbytečně nenatahoval. Jak jsem řekl, pojedeme na rovinu. Jo. Všichni moc dobře víme. A nech mě prosím pomluvit. Jo. Úplně v klidu. Úplně v pohodě. Já ti chci pomoct. Jo. Okay. Úplně v klidu, na rovinu. A chci ti pomoct. Jo. Všichni víme, máš velký problém s alkoholem. Alkohol. Je to tak? Mám odvojný. Máš obrovský problém s pitím. Ví to Oli, říkali mě to, ví to Lučka. Bylo to vidět pak už i na Make Day, když jsi pracoval v Benetu. Pak na ubytovně si pil. Teďka u toho Kauflandu, jak jsem tě potkal, to z tebe táhlo. No a včera, jak jsem tě viděl na tom Radouči, byl si potál úplně. Ty si ani nepamatuješ, že jsme spolu mluvili. Jsem ti říkal dneska, aby se byl prosím koukání. To nevadí, v pohodě. Já chci od tebe upřímně. Jo? A byl jsi včera? Ne, nebyl. Tak mi bylo blbě. Petře, nebyl jsi střízlivý, dostřízlivý, jsi si měl hodně daleko. Měl tam nějakou flašku od nějakého vína, nebo co to bylo, petkový víno. No, to no, já vím, měl jsi v tom šťávu, víš? Ne, byl jsi fakt na sračku, totálně. Ale to je fuk, jak jsem řekl, jedeme na rovinu. Takže, existuje tady jistá forma pomoci. Já bych ti chtěl pomoct, tvoje rodina, o tý ani nemluvím. A prostě já si s nima sem tam píšu, to víš, to jsem si říkal. Mají tě strašně rádi, chtěli by ti pomoct, ale ví, že máš tenhle problém. Takže, to jsem Petrovi říkal, že si tady navrhnu, dalo by se zařídit. Jsou tady kosmonosy proti alkoholní léčba. Že bys to vyzkoušel. Dalo by se to monitorovat, dalo by se to natáčet. Já bych tě v tom podporoval. Dalo by se nějaký peníze, jo, protože samozřejmě tam se nic nevyděláváš nebo to, takže bych tě nějakým způsobem podporoval. Když by si zvládnul detox, pak už byl bys tam umístěný v tom zařízení, kdykoliv bys mohl vejít. To je dobrovolný. Tam tě nikdo nedrží, tam nejsi zamřížovaný, zavázaný. Tam prostě můžeš kdykoliv vejít. Já si myslím, že ty nejseš ztracený. Jako ty tvoje epileptické záchvaty jsou prostě podnítěný alkoholem, ničím jiným. To jsou záchvaty z nedostatku kvasku. Jo. Takže si myslím, že tobě se nedostatku. Ne. Tobě se tvůj nedostatku alkoholu. Sexu. No, tak to by se schvěl asi tu. Petr mě říkal, že samozřejmě jeho životní styl ti nevyhovuje současný. Že asi jako nejsi moc spokojený.
Nebo včera, když jsem tě tam viděl, kamaráde. Strašný. Strašný pohled. A jenom je prostě, myslím si, že nejsi úplně ztracený případ. Jsi pracovitej, máš rád pořádek. Svoji rodinu, myslím si, že nevíš. Co? Do práce jít chceš. Myslím si, že zaspomínej si, když jsi měl auta, všechno. Když jsi mohl jezdit. To si myslím, že nebylo špatný. Myslím si, že bys se tam mohl úplně krásně vrátit. Otázka je, já tady po tobě dneska asi nebudu chtít odpověď. Domluvíme se třeba na zítra, že se sejdeme. Jo? Necháš si to proležet v hlavě. Můj nabídku znáš, já bych tam zavolal, nebo bychom se tam zastavili, je to tady kousek. Jo? Domluvili bychom se, že by se zastavil v naději, že by se zdal do cajku, že by se tam osprchoval, nový oblečení. Takže já potřebuji, aby se byl, já tě klidně do auta vemu. Ale mám nový auto, tak spíše. Jo, to asi chápeš. Budu tobě upřímnej, teďka zrovna nevoníš. Jo, to asi ti je jasný. Kdyby ses na posled koupil, to už asi pěkně jsou. Na neděli. No. Takže kdyby to, tohle všechno můžeme rozjet. Bude to dokumentovaný, lidi tě mají vážně, jako paměti, pořád se po tobě ptají, kdy bude Petr, chceme Petra. Můžu ti ukázat komentáře, opravdu. Tady, no jasně, můžu ti ukázat komentáře. Takže z tohohle mohl bych ti pomoct. Co sání? Preso. Ale jaký? Normální preso. Velký preso. S mlíkem. Jsme na čimbalku, na ten, na Alfredo, nebo... To nevím. To tam nebylo napsané. Normální espresso. To nevím, to je nechutná hodina, nebo... Ne, jo. Vypadá, že presomašina nechá to 23 tisíc. To vědem, už je nějaká pořádná. Dvouplátová, s párou, s vodou. Na mlíkovi, nebo na tu šlehat, nebo na tu kůli. No, Petře, zásadní otázka na tebe. Nechci po tobě odpověď, no, to jsem ti říkal. Ale, teď to máš v hlavě. Prvotní, co tě napadne. Buď to. Chci od tebe slyšet, ano, zvážím to, nebo ne, je to píčově. Nechci o tom ani slyšet. Zvážím to. Jsem rád. Myslím si, že tohle uslyší převážně ráda tvoje rodina. Ty jsi, Petr mě na začátku, no, ono to už bylo vlastně na videu, Petr, ty jsi říkal, že by se rád vrátil do Liberce. Já mám, to není pro mě problém tě tam odvít. Ty to víš. My jsme tam byli pro u doktora. Byli jsme vlastně i za Oli. U něj doma. Pamatuješ na to? Jak se má dobře? Já si myslím, stoprocentně mi dáte lidi všichni za pravdu, všichni, co na to koukáte, že když tady Petr projeví zájem, když opravdu by tam nastoupil, Oli by ti taky pomáhal. Ale chceme vidět snahu. Ty musíš chtít se sebou něco udělat. Já ti pak pomůžu. Já ti tady teďka dám nějaký prachy, nevím. 50 korun třeba řekněme, nevím ani kolik se nevím. A to je jenom, to je pakatel. To můžeme, říkám, zajistit ten odvoz, zajistit nástup, uvidíme, jak se ti podaří, odvezu tě do Liberce, najdeme práci, sežereme zase léky na tu epilepsii, aby se to neto. Ale chápeš, že když bereš léky na epilepsii, nemůžeš na to chlastat. Prostě alkohol se pro tebe musí stát tabu. Fakt, nula. Já vím, že to asi strašně nerad slyšíš, nebo nevím. Nemám třeba peníze, já tomu věřím. Třeba nemáš peníze nebo to, ale pak se k tomu dostaneš a nachlastáš. Je to tak? Tak si řekni to na rovinu, je to tak? Že mi jasný, že to tak je. Jenomže Petře, pak se nediv, když se takhle bavíme, ještě počkej, zkontroluji.
tak se nediv, že když se takhle nachlastáš, jsi někde totál v delíru, jako jsi byl včera, tak se nediv, že tě pokradou, že většinou přicházíš o věci a to. Protože já jsem tam kolem tebe chodil, já než jsem tě probudil, já jsem na tebe říkal, hej duk, vážně, ty jsi absolutně nereagoval. A ti to video můžu ukázat, a mu natočím. Že absolutně nereagoval. Bavili jsme se spolu, jo? Ty si jenom no, tak... No, on tam se tak pralejzají okolo, tak ti šmíhnou ručka, zvědma, no jasně, pakát, tak nejseš na... No jasně, to je jasný. Nedej bože, když se najdou nějaký hajzlové, tak je tam domáky. Jsou prasata, který na bezdomovce takhle čůrají, všechno. Polno. To je prostě, a to ale, to si ale děláš všechno sám. Důležitý je, jestli se sebou chceš něco udělat. Víš, co to znamená? Přestat si dělat blbý vtipky. Ale všimnul jsi na mě něčeho jiného. No a ty si nepamatuješ vlastně. Kromě vlasů a pousí. Jo, jsi jedný, asi ne. Jo, jsi velik. Mám letní cestu. Mám. No, ukáž čepici. Ne. To můžeme schodit zase, minule. No, jestli si pamatuješ, měl jsem velmi špatný zuby. To už máš opravdu. To je dobrá. Takže to nestálo 5 kilo. No, jsou palby, to je příklad. To je mnáte. A on dá tady spodně, zuba zem. Jako u mě. A já jsem měl, já mám teda nadstandardního zubaře, skvělýho, nic nebojí. Vážně nic nebojí. Ale on nemá smlouvu s pojišťovnou, takže pak všechno hradím sám. Úplně všechno. Takže třeba jedno vytažení zubu tě vyjde na 2000. To si to asi je. Takže já si myslím, že jsme s Tatrem asi domluvený. Ještě se domluvíme na zítra. Aby jsi to nechal projít hlavou. Vůbec se nemusíš, řekneš ne, nechci. Je to tvoje rozhodnutí, je to tvůj život, ale tohle je, hele, víš kam? No, tak já si taky myslím, že by mě chtěli rádi mě. Jako rodina? No. Víš, no já. Jestli chceš, já ti Lucku můžu vytočit. Není problém. Já ji vytočím, ne? Jo, tak to zase ti poved. Já si myslím, Lucko, až na tohle budeš koukat, takže se zasmíje. No, i když, jak znám Lucku, tak ta se nezasmíje, ta bude nasraná. Lucku vytočím hned. Ne, myslel jsem jako na telefon, že si můžeš kdykoliv mluvit. I s Olim, mám na ní číslo. Můžu mu zavolat, můžeš si s tím pokecat. To si pej, že by tě rádi viděli. To si pej, že by tě rádi viděli. A strašně rádi by tě viděli se vrátit do normálního života. Petře, já nevím, trošku mně přijdeš jako inteligentní člověk. Jak si myslíš, že tomu Olimu je, když ví, že má tátu na hůli? No, tomu není stoprocentně dobře. Věř mi, že kdyby můj táta už teda bohužel nežije. Můj táta 3 roky zpátky umřel. Ale kdybych věděl, že je na ulici, tak jako by mě to docela sralo. Ještě když s tím nic nedělá. Na hodnou prostě. Můj táta byl v důchodu, tak mi pomáhal hodně na penzionu. Vidíš. Nebylo by fajn pomáhat Oliveru? No. Olivu? Kolikrát nás byli vyhodit policajtů. Chlape, já prostě nevím, já si nedovedu, já mám rád taky pivo, já mám rád, no jo, já se napiju, jo, v pohodě, ale nedovedu si představit, že bych tomu
dá se říct, obětovalo svůj život, nechodí do práce, spát bůh nikde, smržet, vypadat hrozně, neříkám, že vypadám skvěle, tak jo, ale to se jedná o sásku, pak vysvětlím, to je jedno. Ale prostě, mě by to sralo. Tebe nechceli, že nemáš prachy. Tak vidíš, ta paráda. Tak do zítřka, prosím tě, domluvíme se, já jdu dneska ještě na noční, máme šestou. Domluvíme se, pak jedu do Trutnova. Tak se domluvíme, potřebuji se chvilku vyspat. Ty seš nějak schopný orientovat se v čase, že jo? Někoho se vyptáš nebo to? No, tak kolego, já mám telefon. Super. Předtím taky, když jsme se domluvili, hele, budu 9 někde, byl si tam, to je bomba. Jo. Takže bych tě poprosil zítra 9. A kde ti to vyhovuje víc? Tady u Albertu, anebo u toho Kauflandu? U Kauflandu? Ne. No, jasně. Takže tady u Albertu? No. Na 10. No. Tady u toho vchodu někde. Či tady popalu. Já bych tě to, tak super, zítra, ještě jednou, zítra v 10, jo. Protože já tě nebudu zase někde nahánět, jo. Já tě vážně, jsem tě hledal přes měsíc. Poprvé jsem tě zastihnul včera. A to ještě, já ti to video pustím, v jakým jsi byl stavu, máš? Upřímně, něco jsme spolu malinko zažili. Odvedl jsem tě do Liberce dvakrát za Olin, za to, mě to... Vážně mě to sralo u sedíčka, jako vidět tě v takovém stavu spát, v tom křoví, smrdíš, to je, no to je jedno, to je hrozně, takže bych ti vážně nápomal. Ale důležitý, vážně důležitý krok je, budeš se nastoupit. Promysli to. Jo, rozhodně si to nechtěli s hlavou. Je to první důležitý vážný krok. Protože na nějaký takovýhle zase, jako tehdy, že já už pojedeme na rovinu prostě. Jako předtím, že jsem tě dal do vcajku, našel jsem ti ubytovnu, našel jsem ti práci a ty jsi tam někde potají, chlastal, tvrdil mě, že ne, no to už kašu. To už prostě dělat nebude. Teďka chci vidět od tebe první vážný krok, nastoupíš. Já tě tam osobně odrazu, nastoupíš. Všechno budeme dokumentovat, budeš ode mě dostávat peníze, cigarety, není problém. Jo. Klidně, teď trafika, já nevím, kde tady trafika, ne? Klidně ti dojdu koupit krabičku cigaret, jestli chceš, nemám s tím problém. Ale chci od tebe vidět snahu. OK? Nech si to projít hlavou, zítra normálně, když nebudeš štít, řekneš prostě ne, nemám zájem, bych to prdnil. V pohodě. Je to tvůj život. Ale měl bys myslet na tu jedinu. Víc si k tomu asi nemám co říct. Teď je to jenom na tebe. Je vidět, že už ti to asi šletuje v hlavě, co? Jo? Už si nad tím přemýšlíš, nebo no. Už to máš venku? Tak fajn. Hele, jsme domluvení. A zítra. Na to. Co? Na tu devátou. Desátou. Tak si tě pamatuj, že to je desátá, 10 hodin. Nebo jestli chceš dřív, nebo eventuálně mohli bychom říct. Nebo to asi vyhovovalo dřív. Tak změna na 9. 9 hodin. Na 9. tady. Jo? Já tady budu. Poprosím. Já to mám pouze. Právě. A předtím, když to v Tizině, v roce 2016, tak tady taky vždycky bylo. Můžeme spolehat, jo?
No, dobrý. Takže Petr vyslyšel podmínky. Vidíme, jak se k tomu postaví. Loví vajgly. Dal si kafíčko, jak si musí dát cigárko. To je v pohodě. Po kafíčku cigárko? Po kafíčku cigárko? Tak Petře, my se přemysťujeme k autu. Já se s tebou pomalu rozloučím. Zeptám se tě. Můžeš klidně rychle se rozloučit. Kolik bys si tak představoval za tohle natočení videa? Tvůj honorář. Ježíš, to nechtěl ani vidět. Tak kolik? 10 tisíc, 20, 500 tisíc? Ty jsi měl zapalovač, ne? No, ale ten nehodí. Tak to zkus, by ti hořel? To nebyl tady. A přemýšlíš nad tvým honorářem? Zase fouká. Zase fouká. Na Petrovi se mi strašně líbí jedna věc, to už bylo vidět na těch videích předtím. V té zimě, kdy jsme natáčeli. Petr se strašně rychle oklepe. Hrozně rychle. To je neuvěřitelný. On je v totálních sračkách, ale pořád mu je do zpěvu. To obdivuju. No, už jsme skoro u auta. Petře, už máš vymyšlený ten honorář? Tak lidi, kolik mu mám dát? Tady fouká. To jo, to je pravda. Tak tady to nekryjou žádný paneláky už, tamhle to. No. No Petře, nebudem to okecávat, co myslíš? 50 korun bude ti pro dnešek stačit? Jo? Ano. Je to dostatečný? Nebo málo? Nebo stačí si to do prdele? Nebo... Moc přidat nulu. Jo, 5 kilečko bych chtěl. No hele, i o tom by se dalo uvažovat časem. Když by byla nějaká ta léčebna, tak tam nějaký prachy potřebovat bude, že jo? I tenkrát Oliver říkal, že by ti finančně vypomohl. To je to nejmenší. Já si myslím, že to je to nejmenší, co by syn pro svýho otce udělal. Aspoň teda já pro svýho tenkrát. Věř mi, že i Oliver pro tebe. Ale musíme vidět snahu. Ale opravdu tentokrát. Žádný okecávání, prostě čistě nastoupit. Nech si to projít hlavou, jsme domluvený tadyhle zítra v 9. Jo? Jo. Já tě nebudu zdržovat, lidičky, doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme zítra, jak se Petr vyjádří. Zítra na 9. tady budu jak na koni. Jsem opravdu zvědavej. Pokud se video líbilo, určitě ohodnoť palečkem nahoru. Nejvíc mi pomůžeš sdílením. Napiš nějaký pěkný komentář. Myslím, že jste všichni rádi, že Petr je zpátky. A zatím se mějte pěkně a ahoj. Nazdar.